Už tak nějak víme, že ty seš kočičí typ, je to tak. Jo, proč to řečíme? No, moje otázka je jasná. Necháš svou kočku mumifikovat? Moji neexistující kočku, určitě. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Konspirace v Egyptě, protože Egypt ve skutečnosti vůbec neexistuje, všechno jsou mimozemštění. Všechno? No, to ty nevíš, ale to si... Já jsem tam byl, ale... No, dneska řešíme. Jsi mi našladil šroubu do hlavy, jak to říká správně, brouka do hlavy, šroubračené. Tak, dneska řešíme kočky v Egyptě. Jo, vůbec nevěřil, oni tam byli docela populární v tom Egyptě, tyjo. To se k tobě vůbec nemohlo donést. A protože jsou taky mazoštění, a to je to. Samozřejmě, to je všechno vysvětlené ve Futura, mě se nemýlím, že jo. Tam to je tak, že kočky byly z planety, že jo, a potřebovali potřebovali energii a tak na zemi. A Egypťani pro ně postavili masivní generátory, že jo, který přes ty hedvábné lanka roztáčeli vlastně zemi a tu rotační energii posílali přes pyramidy zpátky na svou planetu, aby se mohli roztočit zase zpátky, že jo. Takže tak to bylo samozřejmě, to je realita, no. To je nějaká šestá série nebo co? Ale to je to možný. To, protože, jo, pamatuju, je to jedna z pozdějších sérií. No, protože to není můj oficiální kanon. Jo, ale ty jsi skončil pětkou, jo? Jsem skončil pětkou, nebo takhle, já jsem viděl všechny ty díly stejně, ale jako pro mě prostě to končí pětkou. Aha, dobře, to beru, budu určitý míry. No tak každopádně to víme, že se tak stalo, možná ne. A právě teď jsme objevili, nebudu říkat, prostě archeologové objevili, u mě je velký nález z 6000 let starý, mumifikovaných například i koček a jiných zvířat a lidí v hrobce u nedaleko Káhery. Takže jich hnedka vyšňupali jeho teda. Samozřejmě, tak jak tomu bylo běžné dříve, tak byly kočky vyšňupány, ne. Takhle, za mumifikovaná kočka není nic extrémně vzácného. Kolikrát se nechali mumifikovat tím způsobem, že ještě vedle byly třeba nádoby, jako kanopy. Nicméně nebylo to tak, že by v nich byly přímo orgány, ale bylo v nich mlíčko. Prostě aby mohli mít mlíčko na druhé straně, že jo, tak tam dostali sebou i nádoby. A co bylo zajímavější na tady tom konkrétním nálezu, že tam byly mumifikovaní skarabové. Což člověk by právě, to už není tak běžný, člověk právě známe z mumie, jak to je se skarabama, že jo. Prostě skarabové byli od toho ve stejném Egyptě, aby ožírali prokleté jedince, kteří jsou zaživa mumifikováni, že jo. Jasně. Takže tady se ukazuje, že mumie nebyla vědecky přesná, což já jsem fascinován, jo. Já si spíš jako představu takový ten proces, bych to řekl, toho apatického mumifikáře, jo. Dobře, zabalit, hoďte tam, víš co, další kočka, jo, v pohodě, jedeme, teď tam běhne brouk, jo, to jasný. Myslím, že to bylo tak, že měli třeba každý odbornost, anebo tam prostě přišli a říkali, OK, tady to už je frajer, přicházíš z lidí na kočky, jo, protože kočky jsou přece jenom jako posvátnější než člověk, pokud to nebyl faraon zrovna, nebo někdo zácný. A teď prostě ty nejlepší s těma pinzetama, jo, s nějakým kukátkem. Já jsem přesvědčený o apatickém mumifikáři. No, to je taky možný. No, který prostě fakt to neřešil. No vzhledem tomu, že... Sandwich, jo. Vzhledem tomu, že v jednom masovém hrobě, když to tak nazveme, a nevím, jestli to byla Sakára, bylo nalezeno 200 tisíc mumifikovaných zvířat. Tak si dokážeš představit přesně tady tu armádu, jako, ne, ale, jak na běžícím pásu. No, ale teďka se blíží Vánoce, ne? Blíží se Vánoce a jsou ty lidi, co balejí ty dárky, že jo, v těch obchodňácích, ne? Chci myslit, že to vypadalo přesně takhle. Prostě tam něco přes život zabalej, prostě neřešej. Jo, ježišmarja. Prostě přijíš, co chceš, ty oj, to zabalej. To jsou takový drobnosti ze života a minulosti, který by si prostě chtěl zažít. Jako kromě velkých bitev a slavných událostí, abych chtěl mít tady ty drobnosti, jo. Tam sedět, jako jíst, pít to jich pivo starý, jo, a pozorovat je při práci, to musel být úžasný. Tam taky bys mu podal lahváče, on to je to. Nemůžu čekat ještě 6000 koček a 200 skarabů. Dobrá práce. No každopádně, ty kočky, že jo? Proč vlastně kočky? Přesně, ty celofánové igely, ty to prostě natahuje to. Co ty jako říkáš, proč tady to dělali, že jo? Protože existují... Celofán anebo igely. Anebo, ano, to je důležité. Protože si říkáš, proč vlastně ty zvířata mumifikovali a proč zrovna ty kočky, že jo? Proč jsou kočky v Egyptě tak vážený? Máš nějakou jako pracovní hypotézu, proč to bylo zrovna kočky získávaly takovou popularitu? Tak já jsem si myslel, že původně tam, že jo, ten kontext je jasný, že jo, tak přece jenom to bylo to obilnice, byla to Ukrajina Egypta, že jo, teda jako toho,
Tý oblasti, no. Tý oblasti, to byla taková Ukrajina, takže bych předpokládal, že vlastně skladování obilí, tak by tam představovali velký problém hlodavci nějaký, který by tam mohli jako škodit, a ty kočky v tom případě tam zapadaly docela dobře, no a jelikož prostě máš klasicky, když jako v tom období obecně, že jakmile máš něco, co dává smysl, tak se dál přidá do nějakého náboženského do toho obrazu toho světa. Smyslu, aby si vlastně udržel tu tradici. Jo. Aby vlastně ty budoucí generace nezapomněly, že hej, a tohle to dává smysl, tak si to nechte, tak z toho vytvoří rituál. Jo, a zasadí to do toho lore, že jo. Což se přesně stalo u bohyně třeba Bestet, což byla právě s kočičí hlavou, jiných bylo víc. Ale to byla ta hlavní a vlastně později už to bylo tak, že se brali jako kočky se brali jako manifestace té bohyně, jako její určitý přepřidělení. No a bylo to přesně, jak jsi říkal, bylo to o tom, že byli užiteční, pomáhali člověku, brali se jako ochránce, taky protože mimo jiné zabíjeli jedovatý hady. A. Že v tu chvíli už to nebylo jenom to dává dobře smysl tady to, že mohli chránit jako před jako úrodu, ale hlavně chránili, byli ochránce faraonů a ochránce prostě většího lidu. Já jsem si jenom představil tu Kleopatru, jak chce spáchat tu sebevraždu. Tím hadem najdu tam prostě přivěne ta kočka, vytrhne jí hada z ruky. No tak! Ach, tady doufám, že naši diváci ví, jak vypadá Kleopatra. Takový ty, jak je spousta těch videí, těch gifů, jak ta kočka buď dělá tu ruku dolů místo tou packou, jo. Něco podobného, tak vidíme, jak ta Kleopatra to... Kam se to měla udělat? Naprsa zrává. Kočka takhle se dělá, udělala. Ne. Výborně, ano, to je dost možné. Každopádně to byl ten hlavní důvod, někdy v období Nový říše se staly populární u lidí, jakože u běžného lidu. Byly to hlavně dva druhy koček, a nevím, ono to dávalo celá smysl, jedna byla královská, jedna byla pouštní, nějak, tak nějak. Aha. V podstatě takový roztomilý šedo-béžový kočky, v podstatě barvě písku, což dávalo smysl asi evolučně tady v tom smyslu. No myslím, že právě se to bralo tak, že později byly ty stělesnění a na konci, když přišli samozřejmě do toho zkazil, tak byli Římani, že jo, asi zlí Římani, protože oni přišli a začali říkat, no ale my se vklaníme kočkám, to si jako nechte na jindy a vlastně celý ten kočičí skult tady se držel až do těch Ptolemajovců. Tak zkazili Římani. Co je zajímavé, tak byly chráněný kočky, což mi z toho vycházel pravděpodobně Lovecraft ve svých povídkách, kdy vlastně bylo nějaký ultar, nebo jak se jmenovalo město koček, kde bylo zákonem zakázaný ublížit kočkám, tak tady to bylo v Egyptě naprosto normální, že si nesměl ubližovat kočkám a dokonce se stávalo, že myslím, že to bylo za těch Ptolemajovců, jsou záznamy od Plinia staršího, jednoho z těch římských těch historiků, že byl takhle lynčován davem Říman, který právě ublížil kočce, tak ho tam málem jako zabili, nebo snad ho dokonce zabili. A tam bylo dobře napsaný, že bylo to i přes protest faraona, nějakého Ptolemaia IX. A já už úplně vidím, jak Ptolemaia, jako pokud byl teda Egypťan, tak to bylo nemlaďte toho okupanta, co zabil tu hnusnou kočku. Ne, spíš, ne, prosím. Jo, asi tak, no. Prostě vyzněl to z toho, přesně ta jeho angažovanost, té obraně toho Římana, jo, takže kočky byly. Ale tak jako já bych si dovolil tvrdit, že jsme na tom podobně jako ohledně zvířat jako v naší společnosti. Já jsem absolutně přesvědčený o tom, že kdyby tady někdo ublížil jako psovi nebo kočce, prostě jako vyloženě zlej úmysl, není to o tom, že náhodou srazíš nebo něco takového. Ale že prostě to tak jako já mám pocit, že ten linčující dav by jako což se stává, jako... měli jsme nějaký videa a případy výrostků, který dělali hnusné věci koťátkům a je pravda, že v tu chvíli i v člověku relativně krylném jako se zvedne tlak, jako. Jo. Protože to je přesně, to je spíš takový ten symbol toho, že se člověk vytlouká na něčem, co se nemůže bránit, jo. Takže přesně, tam jde o tu jako nevinnost úmyslu, ano, že jo, že prostě tam není, že i kdyby ta kočka udělala něco, tak to jako není ze zlýho úmyslu, nebo něco takovýho, že jo, prostě. Přesně tak. Takže v podstatě do určitý míry dá se to schovávat. Já si myslím, že Egypťani schovávali, protože oni takhle, oni mumifikovali obrovské množství zvířat, mumifikovali bejky, krokodýly, hady, prostě všechno, co zrovna sedělo do toho panteonu, tak bylo mumifikováno. Ty konci těch hadů, nejsem jistý, jestli oni nebyli symbolem toho zla a boha světa, a taky se zrovna hady sem netrefil, jakože ty nemumifikovali, protože... Obrovské množství zvířat mumifikovali, u těch hadů si nejsem teď 100% jistý, jestli nebyli jako na okraji společnosti jako symbol zla, jo. Ale... Jo, tak to si zase představu našeho mumifikáře, jo. Tam dostane toho hada, tohle vtip nebo co? Jako... Je to dost možný, no. Každopádně u těch koček si myslím, že to byla hlavně výmluva, protože stejně jako dnes, tak před 5000 lety, prostě Egypťan udělal já bych chtěl, aby se mnou šla do toho, jak se to, do věčných jak říkali kočkám to, jak se řekla kočka?
Egyptčině? No. Tak vzhledem tomu, že ta bohyně byla Bastet. No ale já mám právě pocit, že kočka se řekne egyptsky vyloženě jako mňaut, jo, prakticky. Fakt, jo. Jako ne, ne... Mut? Ne, bohyně Mut, tak to se z toho maut a mout, to by dávalo smysl. Protože to je jedna z těch těch... Že jako foneticky prostě mňaukutí, no. No jasně, protože bohyně Mut, která má variaci jako maut a mout, tak byla zobrazovaná jako bohyně jako kočka anebo v doprovodu kočky. Takže to by mohla být ta, který prochází tady tom mňau, protože pak to je Bastet a... Jo, to Bastet, já vím, jako Bastet a Mavdet, no, takže tam jako tam už to úplně nesedí. Jo, to jo, ale že kočka jako takový se měl snad egyptsky právě říct, jako... To by mohlo vycházet z tohohle, no, Mut, mout. Jako... Mňau, mňau. Zkus napsat Egyptian... Jasně, vidíš zrovna hieroglyfy pro kočku, jo? No, to je spíš Egyptian language cat. Alt Egyptian language cat. Tak schválně, co z toho vyskočí? Word for cat. Mi-u. A jo, fakt, že mňau. Mi-u. Máš pravdu, to jo? No. Cool. M-i-u. To jo, dobrý. Oni prostě říkali mňau, no. Vidíš, což mi přijde vtipný, no. No, jako. No, dobrý. Že to se... Teďkon jsem nucený zjistit, jestli co? Ten, ta fonetický přepis, protože kočky nedělají m, že jo, kočky dělají mňau. To znamená, že to mňau by mohlo vyroženě vycházet tady z toho, že jo. Jo, tak jako dál. To musím, to dál musím už je ta otázka. Já si myslím, že to je náš quest, je zjistit, jestli mňau pochází od Egyptěnů jako vyloženě, že prostě... To znamená, že oni skutečně říkali, dneska jsem viděl kočku, tak jste mě mňau. Dneska jsem viděl mňau, no, což je mimochodem, že jak se jmenuje kočka v tom, v Pokémonech, že jo. Je mňau, jo, mňau, že jo. Mňau, no ano, přesně tak. Mňau, ne, mňau. Prostě kočky jsou mňau od pradávna, to je důležitý a to je lekce dnešního dne. Přesně tak, ať proto to držíme. Ať už to byly bohyně nebo chránili lidi před hadama, tak prostě, když vidíte kočku, tak žádný čič, prostě mňau. Je to jejich prastarý název a oni vám porozumějí a... Přesně tak. Přesně, vzpomnou se na své kořeny. Aha, odvezou vás pokladu. Tě. Přesně tak. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.